Máme tady Radka, tak si dáme ještě jeden fragment z utkání plzeňského Bčka v rámci České fotbalové ligy, tedy třetí ligy Admira Plzeň B 3-1. Kristy Čose, tedy hráč plzeňského Ačka, dostal druhou žlutou v 63. minutě a pak strčil do hlavního rozhodčího, kterým byl shodou okolností Marek Pilný. To je ten rozhodčí, co kdysi mával ligový zápas v Příbrami pod vlivem. Jestli si to pamatujete, ty jako Příbramák si to asi pamatuješ dobře, ne? Já si to pamatuju dobře, no. Já jsem to viděl a rozuměl jsem mu. Komu? Pilnýmu tehdy. No, takže si dál, no tak co? A teď tedy ale spadl vlivem strčení od Čoseho. Jo. Radku, jak tohle to k tomu přistupovat? Má to být exemplární trest pro Čoseho i třeba ze strany klubu, že to jsou meze, za které se hráč nikdy nesmí dostat? No tak samozřejmě je potřeba to potrestat, kdyby se to dělo a bylo by to automatický, tak ten fotbal nikdo chtít pískat nebude, on už ani dneska to nikdo nechce dělat, ty mladí kluci na těch okresech jdou na jedno, na dvě utkání, pak to zahodí a říká to já dělat nebudu a jdu do Kauflandu, že jo, srovnat regály samozřejmě, protože tam jim většině vynadají. Je to tak. Jo, nechci to tady říkat jak a tak to nikdo nechce dělat. A ty taky přemýšlíš o Kauflandu? Já jsem si tu kariéru projel, já jsem 15 let vydržel. Ne, jestli na komisi se ti líbí. Tak je to náročný, my to máme daleko horší, já to říkám tady klukům, vy vyhrajete dva zápasy a v klubu je atmosféra super, ale my těch zápasů máme 16 a nikdo nikdy není spokojený, takže každý víkend pracuješ jenom s negativníma emocema, s klubama, pak fanoušci samozřejmě, že je to náročný, nedovedu si to představit dlouhodobě, jako fungovat takhle, ale zatím bojujeme a dali jsme se na to. No. Jaké emoce třeba vyzařovaly z Kuby Řezníčka, jestli si vzpomínáš? Tak my jsme s Kubou se potkali na place několikrát, tak já jsem s ním asi v pohodě. Já si myslím, že jsem to v pohodě. Jo? Tak říkáte to oba, tak asi to bylo v pohodě. Ne, bacha, u Radka zase musím říct a nepotřebuju už dneska, to je jedno, co? No skákat mu někam nebo něco, protože už stejně nikdo z jeho kolegů nebude nikdy pískat. Ale chci říct, že byl jako komunikace. U něj byla super, on si nás srovnal. Já jsem mu řekl, pane Příhoda, to mohla být výhoda. Jo, ale prostě on to prostě takhle jako, jo. A ještě jsi to takhle veršoval. Ne. Pane Příhoda, teď to mohla být výhoda. Ano. Básník. No, takže tomhle... Myslím si, že možná i na ně tak apeluješ, na ty mladý kluky, aby si to trošku komunikovali, i když to mají jako těžký, jo, nemáš ten takový, vacha, vůbec celkově ve společnosti chybí respekt policajtům, všem tady těm lidem, a jestli tohle budeme dělat rozhodčím, je to úplně jedno, kdo to byl, a to se nemůžeme dělat, je to prostě někdo, kdo vede, je to svým způsobem v tu chvíli hlavní, jako i orgán, který to prostředí šéfuje, a mě to prostě štve, jako tak. Radek je orgán. Hlavně. No taky je to orgán. Několikrát za víkend. Jo. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.